Tak hezký podvečer. Já se jmenuji Teres Frau. Moc děkuji Lukáši za pozvání tady do Třince. Jsem tady poprvé, hraju tady poprvé. A zahraju vám pár písní, řekla bych skoro z celého světa, které tak nějak odrážejí moje cesty. A tenhle song je z Walesu. Vykládat, no na to se těším, že to tady obstará muž dneska. To je vždycky, možná jenom řeknu, odkud která píseň je, tak tahle ze Skotska. Tam jsem před 5 lety začala hrát na ulici a tak mě tam naučili takový keltský muzikanti pouliční. A je to pár set let stará balada o bitvě u Kalodenu. Like a bird on the wind, onward the sailors cry. Carry the lad that's born to be king over the sea to sky. Loud winds howl, loud waves roar, thunder claps rend the air. Baffled our foes, stand by the shore, follow, they were not there. Speed, bonny boat, like a bird on the wind, onward the sailors cry. Carry the lad that's born to be king over the sea. Claymore did wield. When the night came, silent the lane that's on the Caledon field. Speed, bonny boat,
clouds are peeking over the sea to sky. Děkuju. Bésame, bésame mucho, como si fueras la noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a tenerte y perderte. Bésame mucho, como si fueras la noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a tenerte y perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, verte junto a mí. Que tal vez mañana está lejos, muy lejos de aquí. Bésame, bésame mucho, como si fueras la noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a tenerte y perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, verte junto a mí. Pensa que tal vez mañana voy a estar lejos, muy lejos de aquí. Bésame, bésame mucho, como si fueras la noche la última vez. Bésame, bésame mucho, miedo a tenerte y perderte después. Que tengo miedo a tenerte y perderte después. Já si říkám, že ten začátek, ať toho moc neutaháme, tak teďka nám poslední dva songy. A budou z mé vlastní tvorby. Tahle píseň se jmenuje Za tebou. Cestou, necestou, mezi stromy, lesy a břehy, vede cesta. Mezi korunami a v oblacích letí duše má, hoří duše má. Cestou, necestou, mrazí vítr a mezi kamení leží střepy. Statečným bosým vítr přeje, kdo přejde střepy vlastní duše a smaže starý stopy. Za tebou, za tebou, za tebou, za tebou vydávám se, lásko. Za tebou, za tebou, za tebou vydávám se celá. Za tebou, za tebou, za tebou, za tebou lišky běží a voci vyjou mém srdci. Cestou, necestou, vysoko na nebi, hluboko v horách, v
ty a moc svými liánami. Je duše tvá a tam mě potkáváš. Za tebou, za tebou, za tebou vydávám se lásko. Za tebou, za tebou vydávám se celé. Za tebou, za tebou, za tebou liště běží a vlci vyjou ve srdci. A liště běží a vlci vyjou a listy sněží, kde se duše vinou mezi stromy a na skalách, tam kde se potkáváš sám se sebou. Liště běží a vlci vyjou a listy sněží, kde se duše vinou mezi stromy a na skalách, tam kde se potkáváš sám se sebou. Za tebou, za tebou, já, já. Moc děkuji. Já se přeladím na tu poslední. Tak, já bych zakončila ten svůj první setík mojí písničkou, která mi přijde docela k tématu. Je zase o lásce, teda já nevím vlastně, jestli je to to téma, jo, ale mně to tak přijde. Je docela všechny možné moje písničky, nebo i ty, co ráda zpívám, tak se vždycky ukáže, že i v těch keltských textech je stejně je to o lásce, nebo tak, tak mě to asi takhle volá. Je to písnička, která se objeví na mém třetím albu, který teďka jsme ho dotočili. A budeme ho, doufáme, že před Vánocema už vydávat a křtít. Tak ta se tam objeví. Tichoučko dýchá, vrůstám tu zem, kořeny stromů, vítáme den, s vítrem se letí. Lehkost nás nese, sluncem nás sytí, jak pramen tu v lese. Oheň nás hřeje,
láska nás hřeje. Dem, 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 životem. Já moc chci poděkovat Tereze, která to tady, myslím, vyladila úplně opravdu skvostně. Já když jsem ráno vlastně se připravoval na tady ten den, tak nevím proč, mně se to zapsalo, že to bude čistě o tom ženství právě. Ještě doma, když jsme vyjížděli, tak jsem říkal, no dneska to bude taková oslava ženství. Teď se dozvídám, že teda i o mužích to tady má být. Ale to možná je dobře. To je možná dobře, protože tím pádem je možno nějakým způsobem vlastně přibližovat právě oba ty světy nebo oba ty póly a ukazovat, v čem je každý z nich specifický, v čem se právě mohou potkávat a v čem se tak často samozřejmě i míjí. A napadlo mě, tady je vlastně zrovna docela zajímavá konstelace, protože aspoň doufám, že si to vybavuju dobře, ale Tereska je taky v rybách. Já jsem taky v rybách. A když jsem si tady o tom tak uvažoval během té hudby úžasné, tak jsem si uvědomil, že bych možná začal takovým tím nejsložitějším na začátek a pak už budeme jenom ubírat. Kdybychom se na to podívali, na ty vztahy, na ten vývoj, protože samozřejmě my si spojujeme ženství a mužství s ženami a muži. Je to takový evropský předsudek. Ženství a mužství daleko lépe třeba pojímají někde na východě, kde to označují jako yin a yang. To je pro Evropany užitečnější, protože si to hnedka nesexualizujou. Jo? Hnedka tam nemají tu představu,
jakoby právě, že ta žena a ten muž, protože samozřejmě jak v ženě se skrývá mužství, tak v muži se skrývá ženství, ale to si necháme, nebo se toho možná se k tomu ani nedostaneme, jo? To jsou takový, samozřejmě, ne, že by muž na to nenarážel, jo? Na to mužství v té ženě, a ne, že by žena občas si nezoufala nad tím ženstvím v tom muži, ale uvidíme, jestli se k těmhle těm úrovním dostaneme, ale já bych chtěl nejprve vlastně říct, že co jsem si uvědomil během toho, když Tereska tady vlastně ladila tu atmosféru. Řekněme, že to nejmetafyzičtější, co je možno říct v současné době, ale ona ta současná doba opravdu akceleruje, myslím, že to vnímáme všichni. A v jistém smyslu staré pravdy, ne že by neplatily, ale opravdu přestávají být aktuální a opravdu ta naše pozornost by se měla zaměřovat trochu dál za ten obzor. A samozřejmě nejzajímavějším rytmem, který je pozorovatelný, první, kdo o něm mluvil, byl Platón, aspoň z našeho pohledu. Ten rytmus je jistě známý mnohem, mnohem déle. Je 26 tisíciletý cyklus, takzvaný precesní, kdy naše planeta, nebo jako řekněme duch té planety, to duchovní směřování, vždycky míří do určitý části zvířetníku. Když si to představíte, tak jako jeden rok taky oběhne, že jo, celý ten zvířetník, na tom je postavená astrologie. Začíná to beranem, končí to právě rybama, že jo, a každý měsíc je věnován jednomu tomu znamení. Když si vezmeme ten veliký precesní cyklus, který má těch 26 tisíc let a pro člověka je vlastně neuchopitelný, protože kdo z nás tady žije 26 tisíc let, respektive kdo z nás si to pamatuje? Jo, ono ne, že bychom tady nebyli, ale na ten náš běžný lidský život 100 let je poměrně už jako slušná kubatura. Takže nám se zdá, že 26 tisíc let je jako něco nepředstavitelného, ale ve chvíli, kdy přesměrujeme pozornost spíše na naší duši, na to, co je nesmrtelné v člověku, tak samozřejmě trošku už nás to může i víc zajímat. Jo, co se to tady vlastně odehrává za těch 26 tisíc let, kdy řekněme na jedno to znamení by připadalo něco přes 2000 let, já si myslím, že to může být 2200 zhruba, tak to odhaduje každý z těch autorů, který můžeme studovat, to odhaduje trochu jinak. Já nejsem žádný zvláštní počtář, spokojím se s tím, že to je něco přes 2000 let. Tam je to taky moc zajímavý, protože tam ten rytmus, ten směr jde obráceně, není to tak, že po beranovi následuje bík a potom jsou blíženci, ale přesně opačně. Jo? Můžeme pozorovat blížence, berana, nebo bíka, berana, ryby, kterými ten rytmus zase končí. Je to výsada znamení ryb. Jak malej rytmus, tak ten velký vždycky uzavírají ryby. Jo? Když budete studovat astrologii, pochopíte proč. Samozřejmě na pozemský úrovni po rybách přichází beran, to je logický, ale na té duchovní úrovni po rybách přichází vodnář, jo, což je teď vlastně, jo, což je doba, do které vstupujeme. Proto je taková zvláštní a proto se na ní budeme ladit dalších 300-400 let. Jo. Jsou lidé velmi optimističtí, znám, jeden z nich vydává moje knihy. Je tak optimistický, že opravdu jako mě asi 6 vydavatelů poslalo fakt do hajzlu. Docela slušně to udělali. Bob Němec, který má nakladatelství Pragma, když jsem mu řekl, že jsem napsal román, jestli by to nechtěl, říkám, hele, ty vydáváš duchovní literaturu, já jsem napsal román, ten román má duchovní podtón, nechceš to vydat? A on se tak, on je běžně takový melancholický, jo, v tuhle chvíli se ještě víc jako posmutnil a řekl mi, nezůstaneme raději přáteli. A myslím, že udělal dobře. Když jsem pak pozoroval, jak se chová ke svým obchodním partnerům, tak jsem byl docela rád, že můžeme být přátelé. A právě tenhle ten optimista Milan nejenom, že vydal ty moje knihy, ale on je třeba přesvědčený o tom, že ta transformace může opravdu trvat roky, maximálně desítky let. Jo? Já mu vždycky říkám, že to je úplně nesmysl, že to musí trvat minimálně stovky let, ale prostě ten spor rozhodne jenom čas. Kdo z nás v tom je blíže té skutečnosti, to si myslím, že za nás rozhodne jaksi opravdu naše společná budoucnost. Ale co je na tom zajímavé, to je vlastně to,
Proč jsem chtěl uvést ten večer tady touhletou úvahou, nebo spíš tímhletím konstatováním, že během těch posledních 26 tisíc let, a dokonce některý moment už je schopná pozorovat i naše archeologie. Jo, ona nevidí úplně přesně do těch 26 tisíc let, ale zhruba jsme schopni pozorovat a konstatovat, že někdy právě před těma 13 tisíci lety, což je polovina tohohle cyklu, dospěl vrcholu takový systém společenského uspořádání, který mu říkáme matriarchát. A ono to líp vysvětluje určitý, můžeme je brát jako metafyzické úvahy, ale můžeme se s kořeny těchto úvah setkávat už u antických autorů a samozřejmě jistě mnohem dál, protože už tam, kde my pozorujeme, řekněme pro nás počátek mytologie, tak je ta bohyně, často temná bohyně, je braná jako dominantní. Je braná jako dominantní, ne? Ten bůh, ten nebeský, jo? Ten přišel na řadu opravdu až potom. To znamená, že někteří lidé tvrdí, že těch prvních 13 tisíc let tohoto precesního cyklu bylo zasvěceno vývoji ženství. A to ženství se vyvíjelo, zrálo a jako při každém správném tomhle procesu přezrálo, schnilo a spadlo na zem. Takhle to vždycky je. Jo? Ta věc, když má být transformovaná, tak musí přejít určitou fázi vrcholu a vždycky za tím vrcholem už se ukazuje její dekadentní rozměr, jo? Což je právě v tom matriarchátu. Jeden můj kolega říká, tehdy bylo ženství uloženo na dno oceánu a na řadu přišlo mužství. Jo? Začali se vymýšlet technologie. V té době, vlastně, když matriarchát vládl, tak muž prakticky neměl vůbec žádnou pozici ve společnosti. Byl zhruba něco jako trubec mezi včelami. Asi takovou měl roli, funkci. A tak s ním bylo i celkem nakládáno. Občas si myslím, že to vůbec jako nebyla chyba. Ale muž tehdy začínal rozvíjet jako ten svůj hlavní nástroj, instrument, tedy intelekt, určitý druh jako praktického rozumu. A skrze tento intelekt postupně jaksi odebral ženám tu dominantní funkci, tu matrónu, že jo, tu majitelku pole, tu, která vlastně ovládala celý ten prostor. A postupně, myslím, že začal chytře. Jo, on si vzal do ruky klacek a řekl té ženě, všiml jsem si, že na pole ti občas chodí takový nenechavý žrouti. Já tím klackem bych je zahnal, když dovolíš. Žena dovolila, akorát už ten muž už měl v ruce ten klacek. Prostě, jo? A to už se potom jako hůř s ním vyjednává, jako s tím trubcem. On už je trošku jako nebezpečnější. Takže postupem času, jistě to nebylo ze dne na den, se ujal role dominantní muž. A jak vidíte, my dneska právě, to je zajímavé na té době, my dneska můžeme vidět, že ten patriarchát taky vyvrcholil, schnil a spadnul. Nevím, jestli na dno moře. Občas mám dojem, že je to spíš nějaká latrína, suchý záchod. A vlastně dneska, že jo, já třeba jako terapeut mám skutečně jako mnoho zážitků a mnoho zkušeností s muži, kteří jako ještě za doby Junga, konec 19. začátek 20. století, kdy patriarchát byl na vrcholu, tak samozřejmě nikoho by nenapadlo, že muž může být něco jiného než pán tvorstva. Jo, dneska u mě sedí skleslí muži a říkají, no, já už jako vím, že nejsem pán tvorstva, už se mi nelíbí vlastně agrese, zdá se mi zbytečný jako dominovat jaksi hrubou silou. No jo, ale co mám teda dělat, aby ta žena mě brala aspoň trochu vážně, jo? To je praktická otázka mnoha mužů, poněvadž bych řekl, že jestli když jsme se narodili my před těma 50-60 lety, tak na 8 jako těch patriarchů byli dva takový zoufalci, kteří si četli feministickou literaturu, tak dneska je to úplně obráceně, jo? Dneska zůstává jeden mačo, často na hranici mezi vězením a blázincem. A 9 normálnějších mužů, kteří zkoumají, co to je právě
i to ženství. Takže představme si, že my žijeme teďka v době, kdy tento cyklus byl uzavřen. Já to teďka řeknu šíleně a myslím, jsem přesvědčený o tom, že jestli tady se mnou budou teďka souhlasit dva lidi, tak to by bylo fakt hodně. Jsem přesvědčený o tom, že těch dalších 26 tisíc let, jestliže těchto 26 tisíc let bylo věnováno tedy zrání a rozvoji ženství a mužství, tak je lidstvo v současné době připravené na to, aby muži a ženy spojili svoje síly. Aby skutečně zharmonizovali svoje energie. A to, jak říkám, to si dneska nedovede skoro nikdo představit, ale přitom jsme na to úplně připravení. Jo? Stačí jenom prostě cvak a je to. Jo? Jenom prostě musí se to rozsvítit. Ale když pozorujeme tu situaci, jakoby praktickou, reálnou, tak si můžeme říkat, jako to přece není možný, to se nemůže nikdy stát. Asi tak zhruba, jako jsme si to říkali někdy koncem října 89, že jako určitě komunismus nemůže nikdy skončit. Jo, to prostě je přece jasný. Jo, sice Němci už tady nechávali trabanty, ale my jsme si říkali, ne, to se nikdy nestane. Tak já jsem přesvědčený o tom, že právě jsme jako na prahu toho, aby muži a ženy začali opravdu vědomně a velmi, velmi dobře spolu spolupracovat. A zároveň jsem přesvědčený o tom, že těch dalších 26 tisíc let bude věnováno rozvoji lidství. Neboť jak muž, tak žena. Nejsou jenom muž a žena. To je vlastně role, jo? To je určitá polarita. Ale všichni jsme lidský bytosti. A možná jste už zjistili, někdy se to člověku stane v těch nejvyhrocenějších momentech, že jako muž a žena se spolu nedomluvíte, ale jako lidský bytosti ano. Někdy je to těsně před vraždou nebo před rozvodem, ale znám i tyhle situace a jsem za ně vděčný, jo, že si člověk vzpomene, že není jenom muž nebo není jenom žena, ale je taky člověk. Jo. A to většinou řeší ty problémy. Pojďme teď teda, začali jsme tím nejhorším a teď pojďme k tomu řekněme praktičtějšímu. Určité potíže v komunikaci mezi mužem a ženou spočívají v tom, že jsou to, jak říkal náš profesor patologie, vypadají jako dva úplně odlišné živočišné druhy. Při prvním zkoumání, kdybyste byli mimozemšťan, který sem přilítne, a začne zkoumat muže a ženy, tak řekne, to jsou dva odlišné živočišné druhy, ale pokud bude zběhlý v biologii, tak toto přesvědčení bude narušeno tím, že tyto dva odlišné živočišné druhy spolu přivádějí na svět děti, potomky. To už je složitější, ale to nemusí přivádět na svět jenom stejný živočišný druhy, jo. I kůň s oslem mohou převést na svět dalšího potomka. Ale ten už se dál nemnoží. Ta příroda říká, to jsou dva odlišní druhy a ty se dál množit nebudou. Tak ten náš profesor patologie řekl, kdyby muž a žena nebyli spolu schopni přivádět na svět potomky, kteří jsou schopni přivádět na svět další potomky, musel bych prohlásit, že jsou to odlišné živočišné druhy. Vzhledem k tomu, že sama biologie říká, jsou to stejné živočišné druhy, tak musíme hledat ty spojitosti. Musíme hledat, jako kde ten muž a žena se můžou domluvit. Já tady trochu, když už dnes už skoro bývalý premiér může zahajovat svoji prezidentskou kampaň, tak nevím, proč bych to nemohl udělat i já. Já mám velice jako přitažlivý program. Do každé rodiny tlumočník, aspoň jeden. Takže když například muž řekne, co kdybychom jeli o víkendu za mými rodiči. Tam tlumočník ještě nemusí jako zasahovat. Ale žena řekne, o víkendu má být ošklivé počasí. Tam už by tlumočník mohl zasáhnout, ale kdyby byl dobře školený, tak to ještě nechá volně proběhnout. Ještě furt jako řekněme, že to je servis a return. Muž ale v tuto chvíli ukáže se, že nepochopil, co žena řekla. Muž si totiž myslí, že žena opravdu mluví o počasí.
A proto se podívá do předpovědi počasí a řekne, má být perfektní počasí, vůbec nemá pršet. V tu chvíli je žena krajně znechucená, protože z jejího pohledu to nebyl jenom jemný náznak. Ne, to už byl poměrně silný náznak a její přítelkyně už by dávno věděla, o čem ona hovoří. V tu chvíli právě už by měl zasáhnout ten tlumočník a měl by říct, ona nemluví o počasí, ona mluví o tom, že nechce jet za tvými rodiči. Nemá je ráda. Tam by samozřejmě, jak říkám, tlumočník, který ho nabízím ve svým prezidentským, jako ve své prezidentské kampani, zachránil leckerou situaci, jo. Protože například by ten rozhovor mohl vypadat tak, kdyby ten tlumočník už jako dobře fungoval. Nejeli bychom o víkendu k mým rodičům, má být špatné počasí. Co vlastně máš proti mým rodičům? Už jsme o krok dál. Vypadá to, že sice jako hovoří každý o něčem úplně jiným, ale ve skutečnosti si začínají rozumět. Řekněme tedy, že to základní nedorozumění, a myslím si, že jsme ho nabírali už s mateřským mlékem, už s tou atmosférou, ve které jsme vyrůstali, je totiž takovej zvláštní předsudek, který opravdu, jako, i kdyby se vyučoval na školách, jo, tak by to možná hodně pomohlo. Muž totiž nevědomně předpokládá, že žena bude takovej kámoš. Svěříme se, zajdeme na pivko, probereme fotbal. Že, když muž dává najevo svýmu kámošovi sympatii, tak k němu třeba přijde, dlouho se neviděli, tak on mu dá prostě jakou herdu dozad, jo? A něco řekne, kdy ses naposledy mil, fešáku, jo? Ale říká mu tím, ani nevíš, jak jsem rád, že tě vidím. No samozřejmě, jako když to udělá svojí ženě, tak ona to úplně neocení, jo? Žena se vrátí z lázní po 14 dnech a dostane herdu dozad. Nebere to jako výraz prostě náklonnosti. A myslím si, že hodně podobný to je v tom, že žena zase nevědomně předpokládá, že právě ten muž je taková kamarádka. To ona předpokládá. Jo? Já jsem slyšel fantastický rozhovor, právě když jsme tady to řešili, jak řekněme, jako v partnerském takovým jako čtyřúhelníku, jo? Dva muži, dvě ženy. A ta jedna žena říkala, mluvili jsme o mužské empatii. Jo? Já jsem říkal, mužská empatie, to je něco jako Fata Morgana. Jako. Nevím, o čem se chcete bavit. Jako. Pokud muž má příliš rozvinutou empatii, tak už je to v podstatě patologický. Jo? Muž nemá vůbec mít žádnou empatii, jo? Protože by ho to zdržovalo od toho, co jako má za úkol. Samozřejmě ta jedna žena s tím jako hrubě nesouhlasila, ale sama řekla a konstatovala, že to je vlastně fakt. Jo. Řekla, já přijdu domů a svýmu muži, který tam před náma byl, prostě jemným náznakem vysvětlím, jako co mám na srdci. Myslí si, že něco chápe? A teď říká tý kamarádce, ty už by si dávno věděla, o čem mluvíme. On to neví. No tak mu to zopakuju znovu. Myslíš, že už něco pochopil? Ne, vůbec. Tam to byl jemný náznak, teď už je to hrubý náznak, jo? A teď už mu dám ten náznak pro ty pitomce. A manžel říká, to je ten moment, kdy už křičíš? Ano, protože špatně reaguješ. Samozřejmě, kamarádka reaguje mnohem lépe. Jo? V tom je ten problém. To znamená, že kdyby jako muž chápal, že jeho žena prostě nebude jeho kámoš, kdyby žena lépe chápala, že její manžel nebude její kamarádka, no tak by si určitě rozuměli mnohem lépe. Ale právě protože podvědomně předpokládá, že to tak bude, tak vzniká ohromné množství nedorozumění, takových nedorozumění, které svým způsobem se stanou habituální, to znamená trvalý, vrostlý, a potom vytvářejí ty vztahy, které máme. Že jo? To znamená, buď je to válka, normální válka prostě, a opravdu si trénujou teda jako kdo, jako líp, hůř, a ostřejc, jako udeří a zraní. Případně, nevím, považuji to za ještě horší případ,
kdy už je to jako v pohodě, protože oba už rezignovali. On ví, co ona je zač. Ona si taky o něm nedělá žádný iluze. A dobrý, no, tak jako prostě. Nějak to doklepem, ne? Co budeme jako se trápit zbytečně? Máme taky milence a milenky a zapojíme do toho širší okruh prostě. A je to nějak takový snesitelnější. No, miluju vždycky, jako když jsou ty návštěvy, jo, to se hrajou dvě hry, buď jako na kout, to znamená, že manžel manželku, ale lépe ještě to umí manželka, zažene toho manžela do kouta. Čeká na první záminku a potom řekne, no, vidíš? A on si trenýrky mění každý týden. A podívej, když jde ze záchoda, má ruce umytý. Jo? A manžel už je v koutě. Že jo? Jo? Pak začíná ještě zajímavější hra na soud, protože se připojí ty ostatní a řeknou, no ale to je tak fakt, zvlášť teda v této době, nedodržuješ ty základní hygienické návyky. On třeba chudák řekne něco takového, no jako nemůže to být tak, že jaksi čistému vše čisté. Tohle si vykládej s kamarádama v hospodě. Na to nikdo není zvědavý. Jo? A vlastně je to jenom, řekněme, boj o to, kdo vnutí teda ten svůj svět tomu druhému. Samozřejmě, když budeme zkoumat ty odlišnosti, tak zjistíme, že je to nesmírně zajímavý. Jo? Já občas vždycky sleduju, a mně se to líbí, jo? Když budete pozorovat, napadlo vás někdy, že by jako kočka se psem si měli líp rozumět? Napadlo, že jo? Ale určitě jste zjistili, že to je blbost. Jako jo? Takhle, ve výjimečných případech, když z kočky uděláte trochu psa, trochu víc psa, nebo ze psa uděláte trochu víc kočku, tak to docela funguje. Ale jinak, když zůstávají v tom svém světě, tak je právě mimořádně zajímavý sledovat, že stejný signály znamenají něco úplně jiného. Kočka, když vrní, tak tím říká, že je spokojená. Jakmile pes zavrčí, je dobrý mít se na pozoru. Když pes vrtí ohonem, říká, jsme kamarádi, jsme přátelé. Když kočka seká ocasem, říká, drž se ode mě dál. To stejný znamená úplně jiný věci. A stejný je to vlastně mezi mužem a ženou. Jo? Možná, že kdybychom si to hodně zjednodušili, tak bychom museli říct, že žena, neříkám, že je to obecně, protože v současné době žijeme ve světě úplného chaosu. Jo? Já se tady pokouším předstírat, že máme tady muže a ženy, ale já nevím, kolik pohlaví tady je přítomných. Jo? Všem 49 ostatním se hluboce omlouvám, že prostě zcela nekorektně je prostě jako vynechám z této debaty. Ne, že by do ní v jistým smyslu nepatřili, ale ať si svoje místo najdou sami. Ale vzhledem k tomu, že v současné době je ten chaos takhle obrovský, tak je dobrý to zjednodušit opravdu jaksi na tu nejobecnější úroveň. To znamená, že je možno říci, že žena ve svém dominantním, jaksi řekněme, zaměření svého vědomí, to znamená i své pozornosti, se řídí citem. Muž se řídí něčím, čemu říká logika, ale vlastně je to určitý druh principiálnosti, nějakého řádu, zaměřenosti na konkrétní myšlenkový tvar. Jo? Muž si to potřebuje pojmenovat, žena to potřebuje jaksi ucítit. Jo? Citem. Myslím si, že s tím je i spojený ten Čechový vjem, právě proto já občas říkám, začal jsem s tím u své matky úplně marně, to zbytečný, že právě ten zostřený čich u těch žen je určitý trest, jo, který dostali, nevím za co, ve Starém zákoně prý se o tom něco píše. Ale myslím si, že ve skutečnosti to je právě tím, jak ta žena je zaměřená na to hodnocení, jak je zaměřená na tu citovou stránku věci, tak samozřejmě s tím je spojený i tady ten vjem, zatímco muž ve chvíli, kdy je zaměřený na svou věc, tak v podstatě nevnímá. Jo? Jeho senzory jsou vypnutý, protože je zapnutý jenom ten jeden. To je další zvláštní rozdíl mezi mužem a ženou. Říká se, že ženy dokážou sledovat asi 8 věcí najednou. Jo? Možná to tak opravdu je. Jeden neurolog přímo říká, že když budete studovat ženský mozek, tak dojdete k obrazu klubka drátů, kde svítí najednou aspoň 6 center. Muž má prej krabice v mozku. Jo. Muž tam má krabice. Krabice práce, zábava, volný čas,
přátelé. Pak je tam jedna krabice, ve které není nic. Muži mají tuhle krabici nejoblíbenější. Proto muž, když přijde ze zaměstnání a vypadá to, že si čte noviny, on ve skutečnosti je v krabici, kde není nic. To je jako, když si pustí televizi, to je stejný. Jo? Jako, on ví, že tam není nic. Proto je tam zaměřený. Jo? A proto žena je taková rozrušená, proč raději s ní nezdílí, že je citová. Že jo? Ona se celý den těší, až on přijde z práce, aby mu to vyprávěla. Jo? Co zažila, kdo přišel, kdo, s kým se jako dohodla, s kým se naopak nedohodla. Jo? Bohužel ten muž, jak je zaměřený na tu krabici, jo? Tak on, žena na něj mluví. Žena, když mluví, tak relaxuje. Muž, když mluví, tak pracuje. To je zase ohromný rozdíl. Takže žena mluví, ona relaxuje, vypráví tohle, to tamhle. Sousedka, představ si, taková prostě. Fakt s tou rohoškou, a já jí to říkám, prostě nemůžeš tu mokrou rohošku tam na tu chodbu. A teď muž zkoumá, jako analyzuje, že, kde je ten problém, a řekne jí něco, udělá fakt nehoráznost. Jo? Řekne, ti říkám, se s tou krávou prostě nebav. Žena ale chtěla sdílet, ona vůbec nechtěla jako něco řešit, jo? Takže mu řekne, že na jeho rady fakt není vůbec jako naladěná, ani v nejmenším. Muž, kdyby měl všech pět pohromadě a kdyby tam byl tlumočník, tak řekne, pohladí po ruce a řekni, ale řekni to něžně, máš to těžký. Uvidíš, jak budeš spokojená. Muž řekne, ale to je blbost, to je kravina. Proto si myslím, že ty tlumočníci by měli být aspoň dva. Ušetříme na zbrojení, věnujeme to na tlumočníky. No a takže jako teď jsem se chtěl vrátit zase k tomu, k těm drátům. Jo? To znamená, že řekněme, že ta žena má alespoň těch 4, 5, 6 center zároveň jako svítěj, ten muž má to jedno. A hodně se to projevuje třeba při sexuálním životě, neboť, to jsem to říkal, ten neurolog, jo, a myslím si, že na tom fakt něco asi bude. Žena při orgazmu je na tom tak, že ne 6 center, jí se rozsvítí 20 prostě, jo, zatímco muži to jedno zhasne. Podle toho to taky vypadá, jo. To je přesně ten moment, kdy žena je připravená řešit teorii relativity. Bohužel je to právě ten moment, když muž usíná. Jo? Ten timing je tam složitý, prostě jako vyladit to tak, aby to skutečně ladil. Muž teda se sebe zapřením jde s tou ženou někam na nějakou takovou party, na nějaký večírek, neví, co tam má dělat. Jo? Stojí tam takhle, kouká, že ty ostatní tak jako postávají prostě ty chlapy, no, koukají tak na sebe. Ženy už si vyměňují informace. Jo? Hnedka tam prostě, a tohle, představ si, ale to není totiž, jako, to není jeho dítě, to jejich dvou, to není dítě. Jo? To je její z toho předchozího vztahu, proto mu není podobný vůbec, jak to vidíte přece. No, vyměňují si tedy ty informace, muže na sebe jako koukají trochu bezradně, do chvíle, než hostitel řekne, koupil jsem novou vrtačku. Teď jako nejvíc sociální, takový nejsociálnější muž řekne, příklepovku? Pojďte do garáže, já vám ji ukážu. Protože samozřejmě jako je to i teritoriálně. Jo. Jung někde má geniální větu, říká, ačkoliv hnízdo staví spolu ptáci dva, vejde se do něj jenom jeden, ten druhý sedí na větvi. Jo. Tak to vypadá i u lidí, jo. To, tam není velký rozdíl. Jo. Žena samozřejmě přirozeně zabere centrální pozice. Jo. Kuchyň, obývák, koupelna, ložnice. Na muže zbyde jako něco třeba za dveřma. Jo. A když seš kouřit, běž si za dveře. On si časem právě postaví tu garáž nebo nějakou dílničku, něco takového prostě. Takže jdou do dílny zkoumat příklepovku, jo. Pak je samozřejmě vrchol, když jedou domů z tříletý návštěvy, tak ona řekne, no a to právě, víš, to není právě jejich společný dítě, to je právě její dítě, proto ono mu vůbec není podobný, jako konec konců. A co jsi zjistil ty?
má skvělou příklepovku. Jo. Zase to vypadá, jako kdyby tyto dva se nemohli domluvit, ale samozřejmě řekněme, že toto je úroveň, kterou já jí říkám nad stolem. To je úroveň, na který to opravdu vypadá, že by stačil ten tlumočník. Ale ve skutečnosti je to daleko zajímavější a myslím si, že ta schopnost, ta možnost dorozumění mezi mužem a ženou spočívá právě v tom, že muž ve svém srdci nosí ženství, žena ve svém srdci nosí mužství. Pochopitelně, že zprvu na to muž buď si toho vůbec nevšimne, spíš na to naráží, stejně tak jako v tom opačném případě, ženě možná občas jako neunikne, že když se muž opravdu rozčílí, tak se chová hystericky. Jo? Vlastně jako možná i pláče. Říká si, to je divný, jako chlapi přece nepláčou, proč on takhle pláče, proč se chová takhle. Možná si všimla, že když se muže zmocní nějaká vášeň, ať už pro hrací automaty, nebo třeba pro alkohol, případně pro politiku, prostě najednou se chová jinak. Působí jako opravdu jako vášnivý člověk, na rozdíl třeba od toho, když mu zhasne to jedno světýlko. Jak je tohle možný? Říká si ta žena. Zároveň je to vlastně ten moment, víte, ono je zvláštní, kde jsem o tom mluvil i Jung, a je to někdy složitý si to představit, ale ve skutečnosti na nevědomý úrovni probíhá mezi mužem a ženou velmi zvláštní druh dialogu, který, řekli bychom, zpočátku vypadá jako, že vůbec nikam nemůže vést. Řekněme, že on tomu říká animus, jo? To je ten muž, který žije v té ženě, ten animus. Můžeme si ho představit, pokud je hodně zanedbaný, což v naší společnosti tak jako bejvá, můžeme si ho představit jako takovýho barbara s takovým kopím nebo skladskem, který čeká na svoji příležitost, aby udeřil. Animu, což je to ženství v tom muži, si taky můžeme představit jako relativně dost zanedbanou. Jo? V dobrým případě je to 12-letá holčička. V běžnějších případech 7-8. Jo? Taková prostě dívenka, která kouká na svět a moc mu jako nerozumí. To je ten důvod, proč ty chlapi tam tak stojí, jo? A koukají tak po sobě, trošku jako rozpačitě. Samozřejmě, že tito dva vedou velmi zvláštní druh dialogu. Já vám řeknu konkrétní příklad, jo, protože na tom je to nejlíp vidět. Vyprávěl mi ho kolega, který je velmi klidný a velmi vyrovnaný člověk. Dalo by se říct, že jeho anima je na tom vlastně hodně dobře. Jo? Protože řeklo by se, že když mluvím s klientama, kteří nemají animu vůbec vládnutou, tak to vždycky popisují jako neklid, nervozitu, zejména v přítomnosti žen. Jo, jako kdyby se nemohli vlastně soustředit, jako kdyby nemohli být uvolněný a v pohodě. To přesně tak bývá, ale ten můj kolega ne, ten je myslím jako docela rozvinutý chlapík, přesto přijel jednou úplně jako bych řekl jako rozsekaný. Jo. Říkám, co se stalo? Hele, to tomu neuvěříš prostě. Jo. Celý den trávíme se ženou od rána, snídaně, skvělá. Práce na zahradě, vyladěná. V oběd, ještě lepší prostě, jo. Odpoledne, práce na zahradě, ještě lepší, prostě nádherný počasí. Fakt my už jsme ani nemluvili, jak jsme byli zharmonizovaní. Jo. No, já beru kabát, jdu na ten vlak a ona ve dveřích řekne: ty a s tím kredencem teda bys něco neudělal? A on mi říká, já jsem vůbec nevěděl, co mám dělat. Jako. První, co mě napadlo, se rozbrečet. Křičet. Bolestí. Druhý, co mě napadlo, prásknout s tím kabátem, zrušit večerní aktivitu a věnovat se prostě kredenci. Říkám, co jsi udělal? On říkal, no co, zavřel jsem dveře a šel jsem prostě pracovat, že jo, no ale vidíš, jsem úplně rozhozený, jo. A já jsem mu říkal, nebudeš tomu věřit, to je animus té ženy. To je ten barbar, který celý den nemá příležitost, protože tam je pohoda.
Ale ve chvíli, kdy ty seš nechráněný, protože tvoje pozornost už se přesměrovává jinam, to je chvíle, kdy animus vrazí kopí přesně do těch ledvin, prostě, jo? Úplně přesně. A kochá se tvojí bolestí tím, jak to nezvládáš, tu situaci. Jo? A on říká, to přece není možný. A já říkám, hele, schválně si s ní promluv a zeptej se jí, proč čekala a řekla ti to ve dveřích. Proč? A úžasneš nad tím důvodem. Ne, teď bychom ho nevymysleli, protože žádný muž nevymyslí věci, na který přijde žena. Ale bav se s ní, až budeš klidnej. Jinak seš jenom pastva pro toho anima. Jo, tak přišel asi za týden, říkal, jo, trvalo mi to delší dobu, než jsem se uklidnil, ale tak jí říkám, hele, jako pak taky nebylo jednoduchý jí vysvětlit, jako v čem on vidí ten problém. Ne v kredenci, tam ho vidí ona. V tom timingu, v tom načasování, jo, v tom proč, a on jí říká, když už teda se o tom mohli klidně bavit, proč jsi s tím nepřišla jako při snídani? Nebo když jsme okopávali ty řekvičky, pak jsme sklízeli prostě tam nějaký ovoce. Měli jsme na to celý den, mohli jsme celý den probírat kredenc. Nebo tě napadl kredenc až opravdu, když jsem odcházel? To ne, já jsem na to myslela celý den. No vidíš, tak proč jsi s tím nepřišla dřív? Já jsem se bála. Bála čeho? Že se budeš zlobit. To je ta situace, kvůli který muž končí v blázinci anebo u nějakého poradce, když nemá doma tlumočníka. Ten by mu to vysvětlil. Samozřejmě i z druhé strany je to komplikovanější, protože jaksi anima toho muže je přesně tím, co velmi často rozčiluje tu ženu a moc si s tím neví rady. Jo. Těch příkladů je taky mnoho, ale já je ponechám vaší fantazii a taky vaší zkušenosti. Zcela jistě víte, že je pro ženu velmi komplikovaný. Já, ale řeknu třeba jenom jeden příklad, který naváže na to, o čem jsme tady mluvili. Ten muž miluje tu krabici, ve které není nic. Když přichází domů, tam ho zahrne žena sdílecíma věcma. Proto se muž zastaví na jedno pivo a kouká do krabice, kde není nic. Jo? Kdyby ho žena nechala přijít, ať si sedne, ať si chvilku piluje v dílně, tak třeba 2-3 hodiny. Nasytí se krabice, ve které není nic. Rád přijde a řekne, tak co, jaký byl den? Jo? Co sousedka? Nebyla tam za starohoška? Jenže to se právě nestane. Jo? Proto se ten muž zastaví na to jedno pivo, ale žena si neřekne, to je skvělý, že už přišel a je připravený sdílet. Ne. Proč jsi přišel o 2 hodiny později? Končíš ve 3. Cesta trvá hodinu. Je 6. Kde jsi byl? Tím může, a oni opravdu existují konkrétní typy žen, které jsou schopný i z relativně inertního muže udělat alkoholika. Tímhle způsobem. Jo. Pak jsou samozřejmě nešťastný, ale to už vzala vládu anima. A ta žena jde trochu stranou. Jo. Není tam nějaká konkrétní milenka, ale prostě to pivo už není jedno. Ani 2. Jo. A nepřichází v 6. Nebo možná v 6 ráno. Jo? A je to, začíná vlastně komplikovaná situace v tomhletom smyslu a možná, že před tou přestávkou, abyste měli o čem uvažovat, vám řeknu, že kdyby to mělo být jenom takhle, tak si myslím, že vůbec nemá cenu o tom mluvit. Jo, já jsem vám zapomněl říct, že kdybyste se chtěli dostat do záznamu, tak naopak běžte před kamerou. Jo? Jako to tady nebylo řečeno a myslím si, že by to mělo být řečeno, že ta volba, tu volbu má prostě každý. Řekněme, že v této úrovni jsme sice žalostně nevědomí, ale ve chvíli, kdy je na to takto upozorněno, tak už si to možná člověk trochu líp dovede představit. Jo? Já nechci jít do zbytečných hlubin v tomto smyslu, ale chci říct, že existuje velmi zajímavá možnost, když ten muž si všimne, že ve svým, řekněme, emočním neklidu
se chová jako šestiletá holčička, neměla by mu to říkat manželka. To může to poznání zbrzdit klidně o 20-30 let. Manželka by to měla v klidu snášet. Je lepší, když mu to řekne nějaký kámoš. Protože, jak říkám, doma není opravdu nikdo prorokem. Jo? Hodně jsem zažil u klientů, že říkají, tak včera přišla manželka a řekla mi to a to. Já jí to říkám 30 let. A teď jí to řekla kámoška a ona mi to říká jako objev. Jo, tak jako kdyby to do ní necpal, přišla na to možná o těch 30 let dřív. Jo. Takže je zbytečný, aby manželka upozorňovala svýho manžela, že když je rozčílený, tak se mění v takovouhle jako holčičku. Ne, ne, ne. Ale když si toho všimne ten muž, ještě mu to řekne třeba jeho nejlepší kamarád, citlivým způsobem. Muži totiž, nebudete tomu věřit, jsou poměrně citliví na kritiku. Já jsem vymyslel jeden jediný vtip, jo, ale považuji ho fakt za dobrý, protože jsem taky muž. Proč se ženy domnívají, že muži jsou ješitní? To je proto, že ženy příliš nemají pochopení pro mužskou dokonalost. Proto je lepší, když žena svýho muže zbytečně nekritizuje. Jo. Ať to klidně nechá na něm, ale ve chvíli, kdy on postřehne, že v něm je nějaká takováhle síla, která mu stojí vlastně v cestě. Jo, já tomu vždycky říkám, pravá ruka tvoří, levá ruka boří. Jo, tedy je to typický obraz neurózy. Člověk vlastně není jednotný sám se sebou a v podstatě má sice skvělý plány, ale bohužel vždycky bankrotuje, prostě, jo, protože ta anima jaksi znehodnotí jeho vlastní činnost. Samozřejmě je těžký, nejdřív za to můžou všichni ostatní. Jo, to je, ale když už ten muž dojde až tak daleko, že se řekne, a nedělám fakt, není možný při vší mý dokonalosti. Tak je drobná taková jako chybička, že by tam byla. Pak je připraven přijmout tedy, řekněme, i tyto úrovně a stejně tak žena. Jo, je velmi zajímavý, ženy většinou nechtějí připustit, že by v nich byla nějaká agresivita, protože jí jaksi, já vždycky říkám, to je podle mě jako skvělý příklad. Jo. Když se na návštěvě, tam se mluví o tom, jak jsou ženy harmonický. Jo. Ženy mají ženský kroužek, jedna přinese voříšky, druhá přinese pití, třetí přinese prostě nějaké občerstvení. A ty si povídají, relaxujou, zobou. A najednou jedna řekne, je, došly voříšky. Vezmou se za ruce, jdeme pro voříšky. Jo? Ano, takhle to vypadá, když se na to díváme takzvaně nad stolem, jo? Tedy z hlediska vědomí. Ale buďte si jisti, že mezi Evou a Janou je lehkej obláček. Mráček nedorozumění a Jana se na Evu opravdu neusměje tak líbezně, jako všechny ostatní kamarádky. A nedovedete si představit, jak tím trpí obě. A vědí to velmi dobře. Jo? Muž si toho vůbec nevšimne. Ten totiž to má jinak. Jo? Došly voříšky. Ty jsi nejmladší, jdeš pro voříšky. Tedy řekněme, že pro ženu taky není vůbec jednoduchý postřehnout, že v ní může být ten animus, to znamená něco agresivního, něco drtivého a destruktivního. Někdy vám musím říct, že jako ideální pro tohle bývají ženy třeba po třetím zkrachovaném vztahu. Jo? Kdy už jsou schopní říct, to je záhadný. Tohle skončilo takhle, tohle skončilo vlastně taky tak. Ten třetí vztah taky tak prostě. A na místě je otázka. Myslíte si skutečně, že ti tři muži jsou kopie jednoho muže? Nebo by mohlo být něco i ve vás? Co vyvolává tu situaci? No, pak už se můžeme bavit o animovi, že jo? Ne, to je v pohodě. Já nevím, jestli nevolá Andrej.
že mu lezu do zelí. To, co je na tom vlastně nejzajímavější, když tedy dojdeme tak daleko, že uvidíme tyhle věci a jsme schopni si je připustit a v jistém smyslu na ně narazit, pak je nejlepší šance, a to je jako v každém lidském, řekněme, konání, začít vést dialog. Tedy muž může vzít tu animu v sobě jako určitý druh energie a zeptat se. Sny jsou skvělý, jo? Ve snech se vám... Teď mi to zrovna říkal jeden chlapík, to bylo tak nádherný. Jo? Říkal mi, anima, anima, je furt anima. A říkám, a vám se nezdá o nějakých ženách? No zdá. No, teďka zrovna hodně jich je. Jsou spíše známé nebo neznámé? Spíše neznámé. No, a co se vám třeba zdá? Takový blbosti prostě. No dobře, tak řekněte jednu z těch blbostí. Takže přichází žena, já ji neznám, ona se mi dívá na ruku a říká, tady jsou dvě žíly a ty žíly se kříží. Tohle je žíla toho motorkáře a tohle je žíla toho srdce. Ale ty žíly by měly jít souběžně, neměly by se křížit. Tenhle ten bod, kde se kříží, to je velký problém. No vidíte, úplná blbost. No, kdo by se tím zabýval takovou kravinou? Jo? Ale je to zároveň situace, kterou když vezmeme vážněji, tak zjišťujeme, že tam anima a nám opravdu přináší nesmírně zajímavé informace a když ten muž se těm informacím otevře a začne integrovat do svého života, stává se lidštější bytostí a jeho anima už není holčička. Jeho anima je zralější a dospělejší a může vlastně jaksi v tomto smyslu se stát, řekněme, až jako partnerskou bytostí. Proč si myslíte, že někdo píše o nějaký průvodky, některá ho provází do pekla a potom do nebe? Jo, to nemůže být nic jiného než anima. Jo, to je všechno vlastně tato postava, která pokud je nějak integrovaná, tak samozřejmě vede velmi daleko člověka, muže. A stejně tak žena, která integruje svýho anima, protože se ženy samozřejmě zajímají o principiální věci, akorát, že nevědomě. Jo, přichází jim to z nevědomí. A když potom teda zaměří tu pozornost tímhle směrem, tak je přestane zajímat konfrontace a nějaký typ agresivity. A mám dojem, že tím bych vlastně ukončil to, tady tu část a mám, to si řekneme teda potom, že bychom třeba po té přestávce asi tak 15-minutový, kdy zase se naladíme, tak bychom šli potom rovnou do nějaký diskuse. Jo, já už nebudu vás zatěžovat dalšíma teoriema, ale spíše by mě zajímalo, jak si co mi na to řeknete vy, co na mě vrhnete. Vidím, že už někdo rovnou diskutuje, ale ten Andrej nedá pokoj. Zkouší to přes různá čísla. On nemyslete si, že nad tím nemá kontrolu. Jo? Jako... Když si nám telefonoval Václav Klaus, no, tak teďka zase je to takhle. No? Prostě proč by nezatelefonoval, že jo? Když může. A já jsem chtěl říct, že často si toho možná ani nevšimneme, ale třeba v britském království, který nemá jenom negativní věci, samozřejmě ta bitva u toho Caledonu, to bylo něco jako strašného a jsem rád, že to tady bylo připomenuto, protože to je opravdu jako skvrna na dějinách téhletý země, ale zároveň jsou tam i pozitivnější věci a oni jim říkají gentleman a lady, dáma. Gentleman a dáma. To je, řekněme, určitý druh, ani ne jako společenský prestiže, to je druh jaksi prestiže duchovní nebo duševní. Spíš jako úrovně, který dosahuje ta bytost. Proč si myslíte, že se tomu říká gentleman? Je muž, ale přitom jemnej. On integroval svoji animu. Jo, on zůstává samozřejmě naprosto mužský, ale zároveň už je v něm integrovaná ta anima. Proto to má společenskou hodnotu. Jo, proto to je ceněno. Stejně tak jako ta dáma. Ono se říkalo, že jo, dneska už to asi nemá, ani bychom se k tomu zřejmě nechtěli vracet, taky bychom mohli skončit ve vězení, jo. Když třeba vstoupí dáma do prostoru a vy vstanete, no tak to je harašment.
To je trestný, jo. Nedělejte to, prosím vás, ani dveře neotvírejte, jako mohli, ta žena by mohla být uražená tím, že se k ní chováte jako k ženě, jo. To ne, jo. Ale dáma to je ta žena, která právě integrovala toho svého anima do té úrovně, že skutečně i ten muž jí bere velmi vážně. I v tom smyslu toho rozhovoru, jo, v tom smyslu toho dialogu, nemyslím jenom v těch slovech, ale v těch energiích, jo, v tom, že to je vyvážené. A Jung někde říká, jestli si myslíte, že síla britského království je v jejich zbraních, tak jste v naprostém omylu. Síla téhle země je v rozvinutosti těch gentlemanů a těch dam. To je vlastně to, co tvoří sílu té společnosti. A dokonce, jako nevím, jestli to vnímáte taky, já to začínám vnímat čím dál silněji. Tady se to objevuje taky vlastně, jo? Kromě toho, že máme ohromně negativních jaksi vzorů, který nám jasně ukazují, kudy cesta nevede, tak vidím víc a víc v lidech tu chuť, ani ne potřebu, ale už i tu chuť, jo, nechovat se vlastně nějak barbarsky a dělat něco s těma energiema, který nám zabraňují v tom, abychom byli svobodnější, abychom byli sociálnější. A ta analýza, ta cesta, kterou ukazoval třeba ten Carl Gustav Jung, spočívá v tom, že když vedu dialog, že jako muž vedu dialog s animou a jako žena vedu dialog s animem, tak můj život se nejenom nesmírně obohacuje, ale začíná být harmoničtější, začíná být ličtější a samozřejmě důstojnější. Proto je vlastně dobrý klidně se inspirovat u těch dam a u těch gentlemanů. Na závěr řeknu jenom takovou anekdotu, protože já mám hodně rád anekdoty právě o těch lordech. Tam je to vidět jaksi nádherně i v tom paradoxu, jak sluha přichází za tím lordem a říká mu: Sire, navrhuji co nejrychleji odjet na naše letní sídlo, nebo vaše letní sídlo. Londýn totiž je ohrožen záplavami. A Sire říká: Ne, nebudu ustupovat nějakému nanicovatému živlu. Očekávám zítra snídaní tak jako každý den do postele. Načež ráno přichází ten sluha, otvírá a říká: Sire, temže. Takže 15 minut přestávka a moc se těším na to, co přijde potom. Agora é luz, agora é estrela.
spaťa mama v jednej zde osielo. Limpia, corazón, agua brillante, sana, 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 corazón, agua bendita, calma, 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 corazón, agua del cielo, mamá. En tus ojos de agua infinita se baña las estrellitas. Mamá. Tak já zakončím svoji písni, která je na mém druhém albu stejnou jménem a jmenuje se Bohyním. Zapomenu muziku. Já bych zase ráda pozvala Pierra na pódium. Co přijde od vás, jo? Protože vždycky to nejzajímavější, že jo? Člověk tak nějak není mu záhadný, co sám už ví, ale mnohem záhadnější pro ně je to, co mu sdělejí ty ostatní. Můžu vám říct, že 99% toho, co jsem se dozvěděl, mi řekli moji klienti. Já sám vím prakticky prd, jo? Ale oni mi to všechno řeknou, to je ta výhoda. Takže o to víc mě to právě zajímá. Co k tomu máte
čím by to mělo být doplněno, jo? Co pro vás bylo nesrozumitelné, co byla úplná blbost, jo? Nebo jaká je třeba vaše zkušenost odlišná od toho, co tady bylo řečeno. Má někdo něco tady, pan pořadatel by vám dal mikrofon, protože jinak by to asi bylo komplikovanější na sebe pokřikovat přes hradbu mikrofonu, tak dostanete taky hradbu. Jestli to nebude obráceně. To jste trochu naboural to, o čem jsem tady mluvil. Já bych řekl, že... Jo, takhle schválně. Jo, jo. Tak jo. Rozumím, rozumím. Jo, jo, vy už vlastně to berete z té strany té animy. Tak pán tady asi by něco k tomu měl. Myslíte si, že situace, kdy muž a žena spolupracovali, můj odhad v době, řekněme, období 1900 až 1930, bylo, nebo já si to tak myslím, mohlo být nabourané obdobíma dvou válek a období, kdy začínají muži znovu spolupracovat se ženami, je vlastně dnes, nebo já to tak aspoň cítím, a je znova nabourávána nějakým něčím zvnějšku, že to takhle nemá být? Čekejte, to jste na mě, jste mě postavil před jako veliký rebus. Vy teda říkáte, že kolem roku třeba mezi lety 1900 a 1930 muži a se ženami spolupracovali. Jo, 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 jo. Rozumím, rozumím. Ano. Takže museli spolupracovat, vychovávat děti a šlapalo. A když to vlastně šlapalo, myslím si, že to šlapalo i ve společnosti jiné, ve městské společnosti, a pak najednou, jako kdyby do toho někdo vstoupil a řekl, takhle to nebude, tak prostě rozvrátíme ten systém tím, že zavedeme krizi nebo zavedeme válku, a když to jedna nestačila, tak přijde druhá. A v tom okamžiku, jako kdyby ti muži byli mentálně vykastrovaní a začali stoupat ženy nahoru. A v době, kdy zase ženy byly moc vysoko, tak zase jsme je srazili něčím jiným a začali chlapy stoupat nahoru. Takový jestřábí a válka ve Vietnamu a tak dále. A vlastně, když teďka zase chlapy byly moc vysoko, takže zase ženy šly do popředí. To znamená všechny političky a tak dále a tak dále. A teď vlastně, kdy zase ti chlapy a ženské zjišťují, že je velice příjemné jít do restaurace s ženou, otevřít dveře, dát si příjemnou společnost, když sedíte s chlapem, tak si akorát tak po něčem pohledáte, že? A když sedíte s ženou, tak je to velice příjemné, můžete jí koupit nějakou pěknou věc, ona to ocení a funguje. Ale mi to připadá, kdyby to někomu vadilo. Zase k tomu někdo haže vidle a vymýšlejí 40 pohlaví a prostě genderová vyváženost a tak dále. A přichází věk hodnáře, jak vy říkáte, a ono to asi bude jinak. Víte co, ale já děkuju za, já to ani neberu moc jako otázku, co říkáte, spíš jako vstup, jo? Jako váš diskuzní příspěvek, raději to budu brát, jo? Protože kdybych to měl brát jako otázku, dopadl bych úplně stejně jako Sokrates, a to ne, že bych se s ním srovnával, jo? Jako, ale v jedné věci určitě. On říká, neptejte se mě na víc než na jednu věc, protože když se ptáte na druhou, tak já už si nepamatuju tu první. Jo? V tom bych se s ním srovnával. To je snad jediná věc, kterou máme se Sokratem společnou. Takže já bych spíš trochu rozvinul ten váš příspěvek, jo? Protože určitý věci mě tam zaujaly. Jde totiž o to, když se chceme podívat, a samozřejmě je to velmi důležitý, když chceme rozumět přítomnosti, nezbývá nám, a do budoucnosti teda člověk nevidí. Mně se moc líbilo to, co říkal jeden autor, který teda hodně má rád prý, Haška a jeho Švejka, napsal knihu, která je opravdu výborná, myslím, že se jmenuje Stoletý stařík
nějak vystoupil z okna a už ho nikdo nikdy neviděl, nevím, jak je přesně ten název, ale knihu mohu vřele doporučit. Tak on tam, ten jeho hrdina, vychází z moudrosti, kterou mu sdělila jeho matka, krátce předtím, než zemřela, snad to byla poslední slova té matky, která si ku podivu člověk pamatuje mnohem lépe, než všechna ostatní slova, která vyslechl od své matky během života. Asi jim i ona věnovala větší péči, když teda už věděla, že jsou fakt poslední. A ta slova zněla, je to, co je, a bude to, co bude. Vím, že to zpočátku nemusí způsobit úplně jako ta největší moudrost, ale když to vezmete do důsledku, tak skoro jako nic jistějšího nejde říct. Je to, co je, a bude to, co bude. Možná by se k tomu mohlo dodat ještě, co bylo. To nás vlastně buď nezajímá, nebo jako už se ani nesej. Jarda Dušek dělal jednou takový experiment, že hráli hru, zahráli asi 20 minut představení a potom se publika ptali, co viděli. Jo. A opravdu byli šokovaní, že ani jeden člověk neviděl stejné představení jako někdo jiný. Jo. Takže co bylo, to tím se nezabývejme. Jo. Takže já bych řekl, že to je o tu perspektivu, jo, kterou se díváte na minulost. A co vlastně z té minulosti přechází do té přítomnosti. Jo. Vy jste řekl, že ty lidi byli, že spolupracovali, pak jste dodal, tím jste mě uklidnil. Protože to už si myslím taky, to už vnímám taky, že samozřejmě spolupracovali, protože museli. A ono jako, mám dojem, že ta instituce toho svazku mezi mužem a ženou je velmi specifická v tom, že právě je to instituce. A ta instituce, ona nastolí určitý pravidla. Když ještě to bylo jako katolický, že jo, sezdání muže a ženy, tak tam to bylo úplně jasný. Prostě co Bůh spojil, člověk nerozděluj a hotovo. Jo? Jestli si někdo troufne jako k tomuhle mít námitku, tak je to v podstatě heretik. Jo? Je to někdo, kdo jako se neudrží v lůně církve. Jinak jako slušnej, poctivý křesťan, když se jednou jako oženil, nebo když se ona vdala, tak prostě tím to haslo a přesto nejel vlak. Jo. Nevadí, že jako slibovali něco, o čem nic nevěděli. Jo. V tom je ta zkouška. Jo. Páč, jako stojíte tam, jak říká ten Ruiz, že jo, to se mi moc líbí, stojíte tam s někým, o kom vůbec nic nevíte. Jo. Protože nejenom, že je tam ona a ona, je tam ještě on, jak ho ona vidí. Jo, pak je tam ona, jak ji vidí on. Jo. Navíc je tam ještě on, jak sám sebe vidí. To se nekryje vždycky. Jo. Stejně tak je tam ona, jak vidí ona sama sebe. Tam je 6 lidí, minimálně. Jo. I ten Ruiz si toho povšiml, že tam jako to není takhle jednoduchý. Takže a slibujou něco, já nevím, no, co nevědí, nemůžou vůbec tušit v tu chvíli, co slibujou, ale mně se na tom líbí, že, jak říkáte, nakonec dojdou k tomu, že prostě musí spolu být a musí spolupracovat a svým způsobem se tím člověk hodně naučí, je to trochu jako vězení, jo? Tam se taky spoustu věcí naučíte. Když to teda přežijete, ono, tam jsou velký paralely jako, jo, s tím manželstvím. A doporučuji vám jednu knihu, která si myslím, že je fantastická. Napsal ji nějaký Němec, jehož jméno je tak složitý, že vím jenom, že začíná na K, ale dobře si pamatuju název. Manželství je mrtvé, ať žije manželství. Jo? To je nádherná kniha, kde právě on taky naráží na to, že to, co ta instituce dřív těm lidem, jak bych to řekl, je v tom držela, protože k tomu měla kompetenci, tak to už dneska úplně neplatí. Už to tolik, jako, ne, že by to jako nevadilo, když se dva lidi rozejdou, ale už to není taková výjimka, už to není tak vzácný. Jo? Ještě tamhle nějaký anglický král musel ty ženy popravit, že jo, aby se mohl vzít jinou, tak tu jednu musel popravit. To už máte to jednodušší dneska. Už, jo? Jako, ten rozchod už nemusí být takhle drtivej. Ale svým způsobem je to pořád rozchod, jenom už se víc jako respektuje i toleruje. A tenhle ten chlapík říká, je to trochu škoda, protože manželství plní skvělou funkci. Zmizely nám sice kláštery, kam jste že, přišel tam prostě někdo. Proč jdete do kláštera? Protože chcete dosáhnout osvícení.
Co tam uděláte? Zavřete se do cely, dají vám důtky a těma se bičujete. A to tak dlouho, a kromě toho ještě dodržujete tam nějaký jiný věci, prostě jo, je vám jako vnucený nebo vnucený. Vy přijímáte ten řád. Vy ho přijímáte, proto tam jdete svobodně. Pak se bičujete a různým způsobem postíte a omezujete. A když se v tom dobrý, tak za 30, 40 let, 50 třeba, dosáhnete osvícení, jo? Osvobození. Proto jdete do kláštera. A tenhle ten chlapík říká, manželství dneska má stejnou funkci, jako měl dřív klášter. Jo? Svobodně tam vstoupíte, zavřete se tam, bičujete buď sám sebe, nebo se navzájem bičujete, jo? Prostě různým způsobem se omezujete a vystavujete se opravdu ohromnému utrpení. Já, když poslouchám ty příběhy, tak občas opravdu se mi kroutějí palce u nohou. Jo? A to věřím ještě tomu, že mi to ani neříkají tak jako v té plné nahotě, jo? Poněvadž to si je člověku leckdy blbý, úplně celý to jako říct, jo? Ale stačí i ta půlka, kterou se dozvíte a už opravdu jako se nad tím zůstává rozum stát. Takže v tomhle tom smyslu je možná škoda, že to přestalo fungovat, ale já bych řekl v tom, co vy jste řekl, že nejzajímavější na tom celém je, že ten řád, který byl jakoby zvnějšku člověku diktován, tedy tak jako v tom vězení nebo jako v tom manželství, tak se vlastně rozpadá. Jo, to mě na tom připadá nejzajímavější. Ta vnější, řekněme, ta úloha toho vnějšího světa v tomto smyslu tak trochu je relativizovaná. A mám dojem, že opravdu jste to trefil s těma světovými válkama, protože primárně Jung někde popisuje, že když zažil mobilizaci první světové války, a je to jediný autor, u kterého toto je pozorovatelný, jo? Vyjadřuje se k tomu mnoho lidí, kteří to tehdy zažili, ale Jung jako skutečně asi nejhlubší pozorovatel a zároveň účastník říká, že to, co zažil, když byla mobilizace, on zrovna byl v Anglii a musel cestovat přes celou Evropu domů, bez peněz, protože neměl, zaskočilo ho to, ta situace ho zaskočila. A on říkal, já jsem neměl peníze, lidi mi dávali peníze prostě. Jo? Já jsem neměl jídlo, lidi mi dávali jídlo. Chybělo mi něco, lidi mi to dali. On říkal, to vypadalo, jako kdyby lidé očekávali příchod království božího. Jako kdyby očekávali vykoupení, osvobození. Jo? Jako byli tak trochu, je asi jako když se člověk zamiluje. Jo, tak taky není moc příčetnej, jo, aspoň první 14 dní určitě ne a pak tak ještě 2-3 měsíce. Myslím, že to bylo dost podobný, ten průběh jako té první světové války, ale v ten moment ti lidé vyzařovali nevědomně skutečně očekávání osvobození. A já k tomu dodávám jenom to, že ti lidé opravdu byli osvobozeni. Jenomže osvobození vždycky vypadá jinak, než jak ho očekáváte. Ve skutečnosti bylo lidstvo osvobozeno od předsudku, nebo možná v tu dobu už to byl předsudek, do té doby to mohlo platit, že křesťanská obec jako celek je schopná čelit zlu. Právě i skrze manželství, jo, skrze ty instituce. A najednou se ukázalo, že vůbec to tak není. Naopak, dvě nejšílenější světové války byly vedené pod praporem náboženství lásky. Lidé byli osvobozeni, ale jinak, než jak čekali. Po konci světové války se právě instituce začaly rozpadat, protože ztratili kredit. Druhá světová válka tomu dodala jenom tu ránu z milosti. Jo? Od té doby, samozřejmě 60. leta, že jo? A řekněme určitý propuknutí až anarchických, z hlediska establishmentu, až anarchických jaksi tendencí, bylo naprosto logický a zákonitý právě proto, že to trochu potvrzuje i to, co jsem tady říkal na začátku, že člověk už je připraven na to, aby sám přebíral kompetence, které do té doby odevzdával těm institucím. A ty instituce selhávají. Já si nemyslím dokonce, že by ani tohle dělal někdo vyloženě záměrně. Jo, myslím teda v tom smyslu, tady je to těžký rozlišit. Jednou jsem tady o tom mluvil na nějaký přednášce a říkal jsem, že ti lidé nevědí, co dělají. Myslím, ti, na které jste narážel, ti manipulanti, nevědí, co dělají. Tam byla paní, se rozčilovala a říkala, oni moc dobře vědí, co dělají. Moc dobře, mají na to strategie a vymyšlený prostě postupy. Já jsem říkal, ano, to samozřejmě tak je. Ale to neznamená, že vědí, co dělají.
Kdyby věděli, co dělají, tak tohle by nemohli nikdy dělat. Každý, kdo ví, co dělá, já to teď hodně jako sobecním, jo, bude to znít možná příliš až jaksi rouhavě, ale každý, kdo ví, co dělá, tak pracuje ve prospěch celku. Pokud ví, co dělá, tak vždycky bude pracovat proto, aby celek byl harmonický. Je chlapík, který zkoumá úrovně vědomí a říká, že člověk postupuje různými úrovněmi vědomí. Jmenuje se Hawkins, David Hawkins. A on klidně vaše vědomí může vibrovat jenom na úrovni třeba 10. Jo? Ale stejně tak může vibrovat na úrovni 1000. Někde mezi tím jsme my všichni. Někde mezi tím se všichni pohybujeme. A on říká, že když máte vědomí, který vibruje už alespoň na úrovni 600, tak už vás nezajímá nic jiného, než spása lidstva. Nemáte jiný zájem. Jo, proto ten člověk ví, co dělá, a proto se o to stará. I kdyby seděl v jeskyni a jenom se radoval z toho, jak tam lítají ptáci. Jeho nic jiného nezajímá. Jo, on žije tady tím. To je pro něj to, co je jaksi podstatný. A mám dojem, že proto ty lidi nevědí, co dělají. Jo, ve skutečnosti, i kdyby na to měli příručky a i kdyby na to měli školení, jo, i kdyby vymýšleli strategie, jaký má, jak si kazejí život lidí, se kterýma se v životě nepotkali. Ani se s nima nikdy nepotkají, jo, protože někde mezi jejich jachtama a našima panelákovýma bytama je prostě ohromný arzenál, prostě, který je tam vybudovaný. Jo? Nemáme vůbec šanci se s nima osobně setkat, ale jejich jednání samozřejmě pociťujeme. To je možná to, na co byste narážel. Ale já za prvý říkám, to, co mě uklidňuje, je to, že ti lidé nevědí, co dělají, a já jako terapeut se hodně setkávám s lidmi, kteří nevědí, co dělají, ale když ke mně přijdou, tak mi řeknou, víš, já úplně nevím, jestli vím, co dělám. To je úžasný, protože to já sice taky jsme na tom vlastně podobně, já mu řeknu, hele, to jsme na tom fakt dost podobně. Jo. Já taky furt se snažím zjistit, co vlastně dělám. A už si rozumíme, jo? Neznamená to, že víme, co děláme, ale znamená to, že víme, že tak úplně nevíme, co děláme. Takový člověk je na tom stokrát líp, než každý, kdo je přesvědčený, že moc dobře ví, co dělá, ale vlastně to neví. Ve výsledku. Jo? V tom výsledku. Takže proto já nevím, proč bych se zabýval někým, kdo neví, co dělá. A ještě si navíc myslí, že ví, co dělá. Když bych to řekl jako hodně jednoduše, představte si, že přijdete na nápad, že by bylo fakt dobrý nenápadně odstranit z planety tak asi 7 miliard lidí, jako, ale nenápadně. To je jako úkol hodnej skutečného mistra. Usilovat o nemožné, to se vždycky oceňovalo. A teď ještě navíc proti vám jsou lidi, kteří začali fakt i uvažovat. Jo? Oni už nejsou jenom ty ovce, ale oni začínají i uvažovat. Normálně fakt v klidu si sednou a veště, ne, že byste chtěl, ale ono to vypadá tak, že se na půl roku všechno zavře. Ty lidi nemají v podstatě nic jiného, co dělat, tak seděj doma. 3-4 měsíce se hádají a hážou po sobě talíře, ale to je taky přestane bavit. A nebo jim dojdou talíře. A pak si sednou a začnou uvažovat. A naleccos, jak říká Jung, když člověk osamí se svými úvahami. A myslím si, že to je přesně situace, jo? Kdyby věděli, co dělají, tak tohle by nemohli v životě dopustit. Jo? Nevím, jestli víte, že ruská revoluce ta přišla proto, protože cár polevil v teroru. Jo? Ten mužik prostě byl zvyklý na nějaký režim. Samozřejmě se mu to nelíbilo, jo? Ale přišlo mu to, že to jinak nepůjde. Cár najednou polevil, dal 2-3 reformy, které ulevily. A většinou po těchto těch situacích vždycky přichází nějaká revoluce, jo? Poněvadž, jak já říkám, lidé pochopí relativitu svého údělu a už nechtějí v tom pokračovat, jo? V tom, co, jak si vrátit se zpátky k tomu jihu, za který by měli být zapřežený. Ale psychologicky ta vaše úvaha podle mě směřuje k tomu, a to je, myslím, situace, ve které jsme dnes, že musíme se méně spoléhat na instituce, které nám jsou dány zvnějšku, ať už je to ministerstvo tady to, nebo tamto, nebo prostě nějaký úřad. Ale víc nám pomůže, když tu kompetenci si vezmeme sami. Jo? Já uvedu jeden jediný příklad. Věřím tomu, že nejsem jediný, kdo se s tím setkává.
Instituce přijde s vynikajícím nápadem, jak ničit nervy lidí. Jmenuje se to Parkuj v klidu. Už jsem viděl i lidi, co kopali do toho, do těch sloupků prostě. Protože parkuj v klidu. Jo? Parkuj v klidu. Ono to nefunguje, teď musíte jako přijít na to, jak to teda funguje a jestli to funguje. Je tam dokonce telefon. Kdyby to nefungovalo, zavolejte na tohle číslo. Jo? Já jsem dvakrát už volal. Jednou jsem se dovolal na někoho, kdo mi řekl, jestli je nějaký problém s tím automatem, zmáčkněte jedničku, tak jsem zmáčknul jedničku a zmizelo, spojení zmizelo. Jo. A tohle je přesně situace, která vás prostě donutí k tomu přestat věřit té instituci, která to na vás narafičila, a poradit si. Poradit si. Zapnout prostě inteligenci a opravdu ani nečíst moc ten návod, ale vyzkoušet to, jo, tady to. Pak už jsem tam viděl 4 lidi, jako stáli. Ne, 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 tam, tu kartu tam nestrkejte teď ještě. Nejdřív zmáčněte tady to. Ono se vás to zeptá, jak chcete platit, jo, hotovost anebo karta. Potom přiložíte kartu a to funguje vždycky, jo. Už si to lidi řeknou sami mezi sebou, jo. A pak budeme opravdu parkovat v klidu, jo. Ale ne proto, že to někdo vymyslel, ale proto, že jsme přišli na to, jak to používat, jo, poněvadž prostě takhle to je. A myslím si, že v partnerství je to úplně stejný, jo, že vlastně jakoby v tomto smyslu bych řekl, že proto zažíváme teďka krizi těch vztahů a krizi těch partnerství a i to, co jste řekl, ten nesmysl nějakých 52 nebo nevím kolika pohlaví, ale je to zároveň i důkaz nebo jasná známka toho, že právě když přechází jedna doba ve druhou, jak jsem na začátku mluvil o těch měsících, jo, teď skončil ten to období, který mu vládlo právě znamení ryb a začíná vlastně se ujímat vlády vodnář, tak tam jsou to období, která jsou, vzpomeňte si třeba jenom, když končil Beran a nastupovalo křesťanství. To skončila antika, jo, rozpadal se Řím, jo, rozpadal se ten antický svět a vlastně roznesli ho na svých kopitech barbaři, ale zároveň zelenou tomu dali křesťani, že jo? Kteří jaksi tomu dali nějakou vizi, nějaký smysl té cesty. Ale trvalo to 400-500 let, než se ustálil ten chaos. Jediný rozdíl mezi dobou, která byla tehdy a která je dnes, nemohli se na to dívat v přímém přenosu na televizi. My to máme v přímém přenosu, řeklo by se velmi aktualizované každý den. Náš hospodský na to kouká každý den a dlouhou dobu si fakt myslel, že se dozví, jako, co má dělat. Mně to pak už nedalo a říkal jsem mu, tam furt běžela ta 24. A já mu říkám, Fando, nezlob se, jako, proč to vlastně sleduješ? A on říkal, no abych věděl, jako, roušky nebo očkování nebo kolik lidí u stolu a tak dále. A mu říkám, prosím tě, to přece nemůžeš brát vážně. Pak jsem mu říkal ten příklad toho šéfa policie v Pardubicích, který právě vzal rozum do hrsti, když viděl, co se děje a řekl, víte co, nezlobte se, těch instrukcí je tolik a jsou tak protikladné, že my skutečně nevíme, co jako vlastně je dobře a co je špatně a my žádáme lidi o jedinou věc. Zvažte sami, co chcete a co můžete. A tu kompetenci bychom rádi dali vám, osvícený náčelník policie, jo, ten tam vůbec nemá co dělat. Ani nevím, jestli tam ještě je. Ale to je prostě člověk, který uvažuje. Jo. Samostatně on by měl se řídit regulema, ale prostě najednou se řídil svým vlastním celkem svobodným a dost inteligentním úsudkem. Jo. Takže to je to, co se teďka děje. A díky Bohu, že se to děje. Díky Bohu, že se rozpadají struktury a pokud se nenecháme zmást, tak můžeme jenom uvidět, že stará civilizace se prostě skutečně hroutí a čím vědoměji ten proces bude probíhat, tím bude laskavější a mírnější a taky bude daleko víc v klidu. Jo. Češi mají na to vynikajícího gurua, který řekl, to chce klid a myslel to opravdu vážně. Jo. Když si přečtete Švejka, tak zjistíte, že on opravdu v mnoha věcech nežertoval. A když řekl, to chce klid, tak ho dodržel až do, i v situacích, kde právě mnozí jiní lidé ten klid ztrácí. Ale tento mistr opravdu dobře věděl, že to chce klid.
A věřte tomu, že když zůstaneme v klidu, tak vlastně jako máme tu největší šanci, jo? Protože jako lidé, kteří vymýšlí ty destruktivní strategie, jsou vždycky o krok pozadu za realitou. Jo? Oni vždycky zkusí, pošlou to tam, pak říkají, no dobrý, zareagovali skvěle. Jo? No jo, jenže teďka už jsou v tom rok a půl, oni už jako zase tak skvěle nereagují. No? Tak co uděláme? No? Jo? A když zůstaneme v klidu, tak se to dozvíme. Ne, co uděláme. Jo, ale kam jsme tlačeni vlastně, jo, v tomto smyslu. Takže jak říkám, to nejkrásnější na tom je a to nejlepší je, že se probouzí lidská individualita, lidská svoboda, která nemusí brát svobodu nikomu jinému. Jo. Vlastně by se řeklo, že žít a nechat žít může teď znamenat mnohem praktičtější filozofii, než kdykoliv předtím. Je to trochu srozumitelný? Já jsem jenom rozvinul to, o čem jste mluvil. Jo. Já vám můžu říct, já mám jeden příklad ze své terapie. Ano, přesně jak říkáte, člověk se dřív opíral o tu instituci a najednou zjišťuje, že instituce mu nezajistí šťastný manželství. Možná právě naopak. Já občas říkám, kdyby se ministerstvo zdravotnictví jmenovalo ministerstvo systematického narušování imunity obyvatelstva, tak je to jako mnohem přesnější, jo. Ale samozřejmě, že když potom člověk vlastně stojí, teda už tváří v tvář tomu partnerství, tak zjistí najednou, že, jak to někde říkal Eckhart Tolle, za svůj klid odpovídá opravdu jenom on sám. Za to, jestli se rozhoří nebo ne, zodpovídá jenom on sám. Jo? I když to má těžký, jo? I když to je opravdu někdy strašný, jo? S tím kredencem a tak. Ale to, jestli se rozčílím nebo zůstanu při věci, je vlastně moje věc a můžu se takhle opravdu učit a postupovat. No. K té svobodě a k té autonomii. Tam někdo, ano, bylo by možné tam předat mikrofon dámě? To je... Jak chcete, no, já vždycky, když rovnou mě začíná tykat, tak jenom říkám, že jsem ve snu, taky nikomu nikdy nevykal. Ale berte, jestli jsme ve snu, tak tykejte a jestli jsme i trochu tady ve 3D, tak si klidně můžeme vykat. Jo. Dobře. Jo, já děkuju, to je skvělá otázka. Já bych řekl, že kdybych to řekl tou nejjednodušší řečí, tak se domnívám, že vztahy jsou v podstatě dvojí úrovně. Pracovní rovná se karmický, tedy zpočátku neodolatelná přitažlivost, po krátké době galeje. Koncentrační tábor, Arbeit macht frei, prostě. Ale můžete pochopit, že musíte jako očistit tu karmu, jo? To znamená, například ten muž si v sobě nese určitý předsudek vůči ženám a ta manželka mu ho stělesňuje, jo? Ona to může mít podobně, všichni chlapi jsou hajzlové, agresivní, prostě fašisti, jo. On zas může říct, že všechny ženský jsou prostě, já nevím, manipulativní, prostě krávy.
a výborně si budou rozumět jako v tom smyslu té karmy. Jo. Až ona může třeba připustit, že všichni třeba úplně takový by fakt nemusí, a on třeba taky může přijít na to, že vlastně nejenom, že žije právě s nějakým druhem svých představ, ale je tam někdo jako reálný. A tam začíná ta druhá úroveň, to je pro mě bytostný vztah. A ten bych řekl, že je spíš opřen o určitý druh kompatibility těch dvou. Zdaleka bych řekl, že lidi, kteří jsou stejný, nemusí spolu žít harmonicky, spíše spolu budou žít harmonicky lidi, kterým to spolu dohromady pásne. Ale ne v tom smyslu, já mám jednoho klienta, ten furt mluví o své drahé polovičce. Já mu vždycky říkám, prosím vás, jako svoji drahou polovičku nosíte v srdci, jmenuje se Anima. Jo? Můžete jí říkat, jak chcete. Xantipa nebo Lucie, prostě, jo? To je vaše věc. Ale vaše drahá polovička je v srdci. Vašem, stejně tak její drahá polovička je v jejím srdci. Pak je ten člověk celý a úplný. Jestliže se domníváte, že váš partner vám má doplnit to, co vám chybí, tak prostě pozorujte magnety. Cvičte si chvilku s magnetama, jo? A zjistíte, že když se nastaví magnety určitým způsobem, nejdelším ostnem, největším otvorem zhruba, jejich přitažlivost je neodolatelná, ale nastavte je obráceně a uvidíte, co to je odpudivost. Jo? A je to totéž vlastně, jo? Jakoby je to ta stejná věc jako s tou drahou polovičkou. Takže ta bytostná úroveň začíná v momentě, kdy muž navazuje kontakt se svojí animou a stává se tak úplnějším, žena rozvíjí svýho anima a stává se tak úplnější a tyto dva mohou žít spolu. Jako partneři. Ideální obraz proto pro mě je osmička, kdy každý z nich je ten celek, jo? Jsou tam dva celky a ty jsou propojený tím jedním momentem, jo? Kde perfektně probíhá vlastně komunikace. A kdybych to řekl jednou větou, odpověď na vaši otázku, mohu být šťastný ve vztahu, pokud ten, s kým žiju, pokud moje partnerka, pokud ji přijímám takovou, jaká je. Musím k tomu poznamenat, že já nevím, jaká je. Ale mělo by mi stačit, budu skromnější, přijímám a miluju ji takovou, jaký teda vidím, jo? Nebo jaká si myslím, že asi je. Ona mě jistě vyvede z určitých iluzí. A to je vlastně ten vztah. Jo? Pak jsou tam jistě i konflikty. Ale ten moment, kdy je to, kdybych to řekl, je to podmíněný přijetí, to znamená ano, já jsem jednou to zažil nejlíp, to bylo v jedné konzultaci párový, kdy on jí říkal, ty se vůbec nechováš jako žena, ty vůbec nevyzeráš žensky, ty nejseš prostě ženská vlastně, ty nestělesňuješ jako moji představu o ženství. A ona řekla, no já klidně budu jako to ženství jako stělesňovat, až ty budeš chlap. To je lágr. To je karmický pracovní vztah. Jo? Tam bych řekl, že jak si mluvíme o podmíněném přijetí. Ale pokud to přijetí je nepodmíněný, prostě přijímám toho druhého takového, jak ho vnímám, jak ho prožívám, tak pak může být vztah naprosto harmonický a myslím si, že je velmi uspokojivý. Jo? V tom smyslu právě, že tam nastupuje to, čemu se říká synergie. Jo? To znamená, že ty dva společně vytváří ohromnou energii, vlastně společnou a opravdu mnohanásobnou, jo? Než jenom jako jedna a jedna jsou dvě, to rozhodně ne. Jo? Pokud ty partneři spojí spolu dohromady síly, tak to může měnit svět. Je to trochu srozumitelný. Jo? Děkuju. Ano, tady taky dáma. Už se blíží mikrofon. Jestli to třeba není jakoby vyvažování těch energií, protože jestli on je třeba moc, jakoby, jo, že ona vlastně musí přibírat tu jeho roli potom.
Jo, a že vlastně, kdyby teda každý měl tu svou, byl v té své energii, tak vlastně, jakože to je automatický proces i takové podvědomí, že ona třeba ani to vlastně takhle nechce, že by raději byla tou ženou, ale tím, že musí vlastně, jako aby to bylo zharmonizované, doplňovat. Jo, jakoby to je jenom takový, co mě k tomu napadá, a já jsem si chtěla zeptat, jak poznám, i když to by mělo třeba nějak vyplývat z toho, co jste říkal, ale jak poznám, že mám teda integrovaného anima? Jak se to pozná? Jo, skvělý. Já zkusím udržet i tu vaši poznámku. Ještě tak doufám, že mi připomenete tu otázku, ale myslím si, že právě tam ten problém je spíš v tom, na který jsem chtěl upozornit, že jeden to podmiňuje krokem toho druhého. A v tom je ta potíž. Pokud ten krok udělám sám, jako partner, tak uvidím, jaký má efekt. Ale převzal jsem zodpovědnost za svůj krok. Není to tak, že čekám, až on udělá tohle nebo tamto. Jo? Na to jsem spíš myslel. No vidíte, opravdu už jsem zapomněl. Jo, už vím. Vy jste se ptala, jak poznám, že mám integrovanýho třeba anima nebo animu. Já zase budu velmi, velmi v tomhletom skromnej a jak si snad vám to nebude připadat až jako přízemní, jo, protože, ale věřte tomu, že jsou zatím fakt jako letitý zkušenosti. Anima muži nejvíc brání v tom, co on nejvíc potřebuje, a to je koncentrovanost. Brání mu v tom tím, že ho rozlaďuje. Ona ho vlastně rozlaďuje. On nemůže být přítomen, protože něco v něm odvádí pozornost jinam. Například by měl teď sedět v autobuse a opravdu věnovat pozornost prostě tomu řízení toho autobusu. Ale když zrovna prostě támhle nějaký blbec, prostě támhle prostě jak může jít mimo přechod na tu křižovatku, na červenou, jako, jo, tomu udělá jeho anima. Ona mu zabrání vlastně v tom, aby se koncentroval, protože rozhazuje jeho emoční tělo. Jo, ona rozhazuje jeho vyladěnost. To znamená, že muž pozná, že jeho anima už je integrovaná, když má pod kontrolou, nemyslím úplně, jo, ale když aspoň trochu má pod kontrolou svoji náladu a svoji vyladěnost. Když přichází a je vyladěný tak, jak potřebuje, nerozhazuje mu pozornost podružná nějaká věc. Jo. Já mám známýho, to je takový v tomhle, tam řekl bych, hodně chlapík pod nadvládou animy, takový, hodně bych řekl, že jako takový kverulán, hodně se jako rozčilující, což je přesný projev jako toho, že anima není zvládnutá. A on začal dělat aikido, jo, a někdo mi dokonce říkal, on to dělá 30 let, a je to mistr aikida, jo. Aikido je úžasný bojový umění, který využívá energie protivníka, jo. To znamená, už ta anima je tam zapojená, musí vnímat, kdo je ten protivník, s jakou energií přichází a tu energii využít vlastně. A on to dělal 30 let a říkali mi, je to mistr, divil by ses prostě. Jo. Tak já jsem měl příležitost s tím mluvit a říkám mu, prosím tě, Tondo, řekni mi jednu věc. Děláš prý 30 let aikido. Cítíš na sobě nějaký změny? A on řekl, jeli jsme autem zrovna. A právě v tu chvíli se nám rozsvítila zelená, on vjel do křižovatky a zprava tam přefrčel prostě jako nákladák. Jo. Málem nám urval předek. Musel jet hodně pozdě už na tu červenou. A ten Tonda říká, no, kdyby se tohle stalo před 30 lety, tak ho předjedu, zablokuju, vytáhnu z auta a rozbiju mu držku. Kdyby se to stalo před 15 lety, jedu za ním až domů. A až vystoupí, tak mu řeknu, pane, takhle se auto neřídí. A vidíš, máš dojem, že by to se mnou něco udělalo? A já říkám, ne, to je výborný. Říkal, blbec to je. Ale tady jako emoce jsou úplně v pohodě. To je integrovaná anima u muže.
U ženy je to trochu jinak. Ženě animus brání ve svobodném úsudku. Tak jako muži, anima narušuje jeho emoční pole, citový pole, jo, to vyladění, tak animus ženě narušuje její svobodný úsudek. Je to, samozřejmě ženy tohle nerady slyší, jo, ale v podstatě si úsudek a předsudek dost pletou. Jung popisuje jednu dámu, které se pokoušel tuto subtilní věc vysvětlit. Najednou ona se jako vstyčila, stála a říkala, vůbec vám nerozumím, co mi říkáte, ale víte, co je nejhorší na mém manželství? No, to fakt netuším. Že nakonec, víte, nakonec mám vždycky pravdu já. A Jung jí říkal, ano, to je skutečně strašné. Jako. Možná sama netušíte, jak strašné to je. Tedy například, když někoho by vůbec napadlo, že někdo jako má pravdu, jo, to je velmi jako ženská představa mít pravdu, protože pokud by skutečně se někdo zabýval tak složitou kategorií, jo, já řeknu ten příklad, když Patočku vyslýchal nějaký estébák, tak se ho ptal na něco. On mu odpověděl, Patočka, a ten estébák řekl, tohle neodpovídá skutečnosti. A Patočka řekl, na pole skutečnosti bych se s vámi raději skutečně nepouštěl. To byl ten rozdíl. Jo? Estébák si myslel, že ví něco o skutečnosti. Patočka o skutečnosti věděl mnohem víc. A proto věděl, že to je tak subtilní otázka, že raději to nebudeme otvírat. Jo? Stejně tak, jako když se zabýváte ještě složitější otázkou, která se jmenuje pravda, tak první, na co musíte přijít, že nemůžete pravdu mít, není možný pravdu vůbec mít, můžete se k ní přiblížit. To ano. Čas če napovídá. Budeme končit. Takže to, že někdo si myslí, že pravdu má, je předsudek. A jinými slovy, ženě, její animus, nabourává její úsudek. Jo? On jí vnucuje předsudky. A tím pádem jí brání v tom, aby měla kontakt s realitou. Takže integrovaný animus pozná žena podle toho, nejenom, že už je schopná úsudku, například, že i po 30 letech, jestliže chlastá i po 30 letech, je vysoce pravděpodobný, že už toho nenechá. Jo. Její předsudek jí říká, on by se mohl změnit. Její úsudek jí může skutečně říct, asi fakt ne. Jako, radši s tím nepočítej. Jo. To je úsudek a teď si představte, že integrovaný animus by znamenal, že ta žena z toho ještě něco praktického vyvodí, že se zařídí podle toho úsudku. Jo? Všemší samozřejmě brání její cit. Jo? A právě ten animus, jo? Který spolu dohromady vytvoří vlastně například dobročinnost nebo něco takového. Jo? Takže muž pozná integrovanou animu podle toho, že je schopen do jisté míry ovládat svoji náladu. Žena pozná integrovanýho anima podle toho, že do jisté míry je schopna samostatného a svobodného úsudku, nezávislého na jejich pocitech. A ještě se podle toho zařídí, takže například si řekne, já ty zámky dneska fakt vyměním. Počkám do 2 do rána, a pak je vyměním a pak to udělá. Tak já vám moc krát děkuju za vaši pozornost a přeju všem co nejlepší integraci. Já chci ještě jednou poděkovat, to tady nebylo úplně řečený, že za dnešek je zodpovědný Lukáš Bystroň a jeho motýlí efekt. Děkujeme. Děkujeme i Kinu Kosmos tady v Třinci, že nás tady pohostili. A v těch posledních minutách zbývajících se s vámi podělím o píseň, kterou pokud někdo zná, tak si zaspívejte taky. Je to taková stmelovací mi přijde.
Nechť láska křídla roztáhne a letí nad zemí a nese čistou radost každému, kdo dýchá. Nechť žehná celý všeho mír světlem každému, nech každý cítí světlo lásky zářit znitra. Nechť bytosti na celém světě jsou šťastné, šťastné, nechť bytosti na celém světě jsou šťastné. Nechť bytosti na celém světě jsou šťastné, šťastné, nechť bytosti na celém světě jsou šťastné. Ave Maria, Maria, Ave, Ave Maria, Maria, Ave, Ave Maria. Ave Maria, Maria, Ave, Ave Maria, Maria, Ave, Ave Maria. Nechť bytosti na celém světě jsou šťastné, šťastné, nechť bytosti na celém světě jsou šťastné. Nechť bytosti na celém světě jsou šťastné, šťastné, nechť bytosti na celém světě jsou šťastné. Salam aleikum, aleikum assalam, salam aleikum, aleikum assalam, salam aleikum. Salam aleikum, aleikum assalam, salam aleikum, aleikum assalam, salam aleikum. Nechť bytosti na celém světě jsou šťastné, šťastné, nechť bytosti na celém světě jsou šťastné. Nechť bytosti na celém světě jsou šťastné, šťastné, nechť bytosti na celém světě jsou šťastné. Šalom aleichem, aleichem šalom, šalom aleichem, aleichem šalom, šalom aleichem. Shalom aleichem, aleichem shalom, shalom aleichem, aleichem shalom, shalom aleichem. Nechť bytosti na celém světě jsou šťastné, nechť bytosti na celém světě jsou šťastné, šťastné, nechť bytosti na celém světě jsou šťastné. Ahomi takuje, o jasina, ahomi takuje, o jasina, ahomi takuje. Ahomi takuje, o jasina, ahomi takuje, o jasina, ahomi takuje. Nechť bytosti na celém světě jsou šťastné, šťastné, nechť bytosti na celém světě jsou šťastné. Nechť bytosti na celém světě jsou šťastné, šťastné, nechť bytosti na celém světě jsou šťastné. Hare Krishna, Hare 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 Krishna, Hare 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 Krishna. Hare Rama, Hare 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 Rama, Hare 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 Rama. Nechť bytosti na celém světě jsou šťastné, šťastné, nechť bytosti na celém světě jsou šťastné. Nechť bytosti na celém světě jsou šťastné, šťastné, nechť bytosti na celém světě jsou šťastné. Sláva lesu, sláva, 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 sláva lesu, sláva.
Sláva, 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 sláva lesu. Sláva lesu. Sláva, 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 sláva lesu. Sláva, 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 sláva lesu. Nechť bytosti na celém světě jsou šťastné. Šťastné, nechť bytosti na celém světě jsou šťastné. Nechť bytosti na celém světě jsou šťastné. Šťastné, nechť bytosti na celém světě jsou šťastné. Sláva zemí, sláva, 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 sláva zemí. Sláva, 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 sláva zemí. Sláva rodu, sláva, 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 sláva rodu. Sláva, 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 sláva rodu. Nechť bytosti na celém světě jsou šťastné. Šťastné, nechť bytosti na celém světě jsou šťastné. Nechť bytosti na celém světě jsou šťastné. Šťastné, nechť bytosti na celém světě jsou šťastné. Nechť láska křídla roztáhne a letí nad zemí a nese čistou radost každému, kdo dýchá. Nechť žehná celý všeho mír světlem každému. Nechť každý cítí světlo lásky zářit znitra. Nechť bytosti na celém světě jsou šťastné. Šťastné, nechť bytosti na celém světě jsou šťastné. Nechť bytosti na celém světě jsou šťastné. Šťastné, nechť bytosti na celém světě jsou šťastné. Děkujeme. Lukáši, děkujeme. Pěre, díky. Děkujeme moc, Míše, že jsi s nám postaral o techniku. Díky moc. Děkuji.